Pozůstatky keltské osady z 1. nebo 2. století před naším letopočtem objevili archeologové v Týnci nad Labem. Místo, které zřejmě fungovalo jako přístav, dokazuje, že už tehdy bylo Labe významnou vodní cestou. Tohle je stříbrný obolus, to je taková nejběžnější keltská mince, a tohle je 8 na statéru zlatá mince. Mince, železné nástroje nebo zbytky středověkých domů skrývala odvodňovací laguna pod hradem v Týnci nad Labem. Archeologové jsou nadšení. Je to jeden z největších souborů keltských mincí z jedné lokality v České republice. Mezi nejvzácnější nálezy řadí také ozdobnou součást dřevěné nádoby v podobě kance z bronzu a bronzový prsten se skleněnou vložkou, vyrobený na území současné Itálie. Je to výrobek takových těch republikánských dílen, to znamená třeba před Cezarem a tak dále. Takových prstenů je v republice možná 5-6. A tohle je první, který jakoby je na takovémhletom, řekněme, obyčejnějším sídlišti. Místo o rozloze 1 hektaru prozkoumávalo 20 archeologů zhruba měsíc. Našli tady tisíce artefaktů. Ty jasně dokládají, že už ve středověku bylo Labe významnou dopravní cestou. Práci archeologům komplikovalo písečné podloží. Často ho museli vlhčit, aby se jim stěny nebortily. Je to složitější v podstatě v tom, že ty písky se sypou, ale zase to jednodušší v tom, že vlastně ty výplně jdou vybírat jednodušejc, rychlejc. Žádné nálezy na místě nezůstanou. Poputují do muzea v Kolíně. Stavbaři přemění Týnecké podhradí na park, kde si lidé budou moci odpočinout. Všechny artefakty teď musí archeologové zaevidovat a nakonzervovat. V muzeu by se mohly objevit nejdřív za 2 roky. Pavel Pavlas, Česká televize, Týnec nad Labem.